Stačí neviditelná molekula, aby muži zapnuli režim, přitahuje nebo odpuzuje. Čich je náš nejstarší radar. Vítejte u našeho dnešního povídání. Zaměříme se na svět vůní a jak vlastně ovlivňují naši vzájemnou přitažlivost. Máme tu nějaké podklady, které naznačují, že čich... Náš nejstarší smysl, že? Přesně. Že je to takový tichý hráč v tom, jak se vnímáme. Někdy stačí závan a... no, víte sami. Takže naším cílem dneska je podívat se na to trochu vědecky, ale i prakticky. Co ty materiály vlastně říkají. Určitě. Hned na začátku mě tam zaujala jedna věc. Výzkum dvojitě zaslepený z roku 2022. Ano, ten znám. A tam se píše, že ženy s neutrálním pH pokožky, které použily lehký květinový parfém, byly hodnoceny jako o 31% atraktivnější. Tedy to mi přijde jako docela síla, jen díky parfému. No, to číslo je výrazné, to ano. Ale co je na tom podle mě fascinující, není ani tak ten parfém sám, jako spíš ta podmínka, neutrální pH. Aha, takže ta souhra. Přesně, ukazuje to, že nejde jen o tu vůni jako takovou, ale jak reaguje s chemií těla, s tou konkrétní osobou. Není to prostě jen přidám vůni, je to interakce. Takže ten výběr parfému je vlastně jako hledání správného partnera pro naši biochemii. To je zajímavé. Dá se to tak říct, ano, je to o harmonii. A zdroj jde ještě dál, zmiňuje i přirozený tělesný pach. Třeba během ovulace. Prý tam hrají roli nějaké kopuliny. Co to přesně je? Kopuliny, no zjednodušeně řečeno, jsou to těkavé mastné kyseliny. Vylučují se vaginálním sekretem a jejich koncentrace se mění během cyklu. Vrcholí právě kolem ovulace. Aha, a proč je to důležité? Protože ten výzkum naznačuje, že muži ten pach v téhle fázi vnímají podvědomě jako, no řekněme, teplejší. Teplejší. Ano. A to krásně ukazuje, jak ty biologické mechanismy, často úplně mimo naše vědomí, ovlivňují přitažlivost. Je to prostě biologie, která nám do toho pořád tak trochu mluví. Fascinující, jak tyhle podvědomé signály fungují. Ale co teda prakticky? Většina lidí asi nespoléhá jen na kopuliny, že jo? To určitě ne. A ty podklady právě nabízejí i konkrétní rady, jak s vůněmi pracovat lépe. Dobře, tak jsem s nimi. Co doporučuji jako první? Asi nic překvapivého. Základ je čistota a hydratace. Sprcha směje, co nechceme, a hydratovaná pokožka, ta prostě tu vůni lépe udrží. Takže parfém pak déle vydrží a lépe voní. Přesně. Molekuly se lépe vážou, pomaleji se odpařují, suchá kůže tu vůni jakoby vypije a je pryč. Dává to smysl. A kam tedy s ním? Všude se mluví o pulzních bodech. Ano, to je klasika a funguje. Zdroj doporučuje právě ta místa, kde je kůže teplejší. Zápěstí, krk, za ušima, i třeba v loketních jamkách nebo pod koleny. Protože teplo pomáhá. Ano, teplo pomáhá tu vůni postupně uvolňovat do okolí. Naopak se nedoporučuje stříkat to přímo na oblečení. Proč ne? Textilie může změnit charakter vůně. A hlavně tam chybí ta interakce s kůží, ta chemie. A ještě jeden tip, tam byl pozor na parfémování vlasů běžnými spreji. Kvůli alkoholu. Přesně. Vysušuje to vlasy, může to i změnit pach, lepší je použít speciální hair mist, vlasovou mlhu, která je šetrnější. Rozumím. Takže čistota, hydratace, pulzní body. A co ten výběr? Zdroj varuje před těžkými orientálními vůněmi přes den. Ano, to je o kontextu. Těžké, sladké, kořeněné vůně, ty mohou být v kanceláři nebo v horku prostě moc. Až obtěžující, že? Přesně. Jsou spíš na večer do chladnějšího počasí. Přes den se obecně hodí něco lehčího, svěžejšího, citrusy, květiny, vodní tóny. Jde o to působit příjemně, ne přebít všechno ostatní. Jasně. Když to tak poslouchám, taková hlavní myšlenka, která se tím vším táhne, je asi umírněnost. Ta souhra s tělem. Určitě. To známe, méně je více. Přesně. Klíčové poselství z těch materiálů je, že vůně má být doplněk, ne maska. Cílem není přebít naši přirozenou chemii, ale spíš ji jemně podtrhnout. Harmonizovat s ní. Ano, příliš mnoho parfému může být naopak rušivé. Ta správná vůně ve správném množství může dodat sebejistotu, zanechat dojem, ale decentně. Takže když to shrneme, vůně je silný nástroj, ale chce to cit. Respektovat vlastní biologii, jemnost a autenticita. Přesně tak. Když to všechno spojíme, tak vidíme, že ta přitažlivost spojená s vůní je vlastně docela komplexní hra. Hra mezi biologií, chemií a naší volbou. A
A v té hře často vyhrává právě ta jemnost, což mě přivádí k takové poslední myšlence. Pokud čich, který často tak trochu podceňujeme, má takovýhle podvědomý vliv, které další smysly, možná taky trochu přehlížené, by mohly hrát podobně skrytou, ale důležitou roli v tom, jak na sebe působíme?